Miki, jaký byl zápas, jak se ti hrálo dneska? Jo, dneska to bylo v pohodě, akorát ke konci potom trochu zima a začalo pršet, takže mi to přestalo lítat celkem, ale bylo to super dneska. Znala jsi tou soupeřku, byla to o dost zkušenější hráčka, mělo to vliv i na výsledek, že jsi prohrála? Jo, asi jo, tak když vždycky ke konci gamu měla, bylo vidět, že jako je zkušenější, takže to uhrála. Jak se ti hrálo doma na domácích kurtech? Už to bylo, myslím, že po druhé, ne premiéra, ale už po druhé, bylo to lepší než loni? Cítil se, hrála se ti líp? Jo, hodně, tak bylo to super. Ten potlesk, když jsem vyhrála balón, to bylo super. Tak doufám, že příště bude víc koho vylovit potlesky. Jo, chystáš se ještě na čtyřhru? Budeš na čtyřhru? No ráda bych, ale já vůbec nevím. Nevíš? Ale si jo, nevím. Tak snad to zvládneš a přejeme hodně štěstí do čtyři, když to nevyšlo ve dvouře. Díky.